Ahoj lidi. Tímto videem otevíráme nové téma plošných integrálů. Vysvětlíme si jejich podstatu a podíváme se na plošné integrály prvního druhu z explicitně zadaných funkcí. Jdeme na to. Takovéto integrály na parametricky zadaných plochách si vysvětlíme na příkladu, který jsme počítali už v minulém videu, kdy jsme tu plochu měli zadanou explicitně. Tam byla situace taková, že jsme měli rovinu zadanou tímto vztahem a funkce, kterou jsme integrovali, byla to vlastně hustota a chtěli jsme hmotnost té plochy, byla zapsána touto funkcí. Roviny se obecně hodí k tomu, aby se integrovaly přes to explicitní vyjádření. Ale tady se mi zrovna hodí, že už to mám vypočítané, takže to zkusíme sparametrizovat. K parametrickému vyjádření roviny potřebujeme dva směrové vektory a jeden bod, který v té rovině leží. Takže já jsem si tu vyznačil body A, B a C, přičemž A a B leží na ose X a Z a Cčko to leží v rovně X, Y a má souhřadnice 2 a 3. Přičemž když si z těch tří bodů udělám dva směrové vektory, jeden takto a druhý třeba takto, tak mi vyjdou ty vektory o těch souhřadnicích. No a k tomu parametrickému vyjádření roviny už mi chybí jenom vzít nějaký bod, třeba to Ačko, a to má souhřadnice 2, 0, 0. A teďka složky tohoto vektoru zde přidám jako parametr U a složky tohoto vektoru zde přidám s parametrem V. Přičemž U a V se používá velmi často, ale bohužel to jsou tvarově dost podobná písmena, takže já je budu značit jinýma barvama, aby to bylo přehlednější. Takže tady to bude nic, tady to bude plus 3V a tady zase nic. Jenom se trošku teďka zbavím 0. A vzhledem k tomu, že jsem tady ty směrové vektory počítal od bodu A, tak ono to zrovna vychází takovým způsobem, že to Učko se nachází v mezích od 0 do 1 a to samé platí pro to Včko. Můžete si to sami vyzkoušet, když za Učko a Včko dosadíme 0, tak jsme v bodě A, to znamená souhřadnice 2, 0, 0. No a když to nakombinujeme, tedy třeba Učko 1 a Včko 0, tak to se dostaneme do bodu B. A zase když Učko bude 0 a Včko 1, tak to se dostaneme do bodu C. Toto by bylo zadání, se kterým byste do toho dvojného integrálu přišli. Někdo by vám prostě zadal parametricky danou plochu a zároveň i meze jejich parametrů. Tohleto odvozování, co jsem tu dělal, bylo trochu navíc. No a když se dostaneme k tomu samotnému zadání dvojného integrálu, tak ono by vypadalo nějak takto. Mám plochu φ, to je vlastně tady ta naše červená, integruju nějakou skalární funkci, což je v našem případě ta hustota, a integruju to přes tu plochu. Takže proto je tady ds. Jak se to počítá ve chvíli, kdy ta plocha φ je zadaná parametricky? My to totiž umíme počítat, když ta plocha je zadaná explicitně, protože tam my víme, že ds se vypočítá jako velikost normálového vektoru krát dx, dy. No a protože minulé video jsem vás tím odvozováním mučil až neuměrně dlouho, tak tady jenom řeknu, že ono se to dá odvodit úplně stejně, i pro jakékoliv jiné proměnné. Jo, já prostě můžu napsat, že to ds je velikost normálového vektoru krát du dv. Tak to chci zase jinou barvu. No, a když tenhle ten důležitý kus mám, tak se můžu dostat k tomu, jak určit ten normálový vektor tady. A normálový vektor, ten se bude určovat úplně stejně, protože my k němu potřebujeme znát parciální derivace té funkce podle jejich proměnných a z nich potom udělat vektorový součin, který nám vytvoří ten normálový vektor. Na tom se vlastně nic nemění. Jenom u té explicitně zadané funkce, tam se ten normálový vektor dělal přes parciální derivace. Jo, tam to bylo takto, což si teď nemůžeme dovolit, protože naše plocha je proměnná U a V. Takže ono se to dělá tak,
že já si udělám parciální derivaci té plochy fi podle u a potom parciální derivaci té plochy fi podle v. Bude to vypadat v celku jednoduše. Takže když zderivuju vyjádření x podle u, tak dostanu minus 2. Fajn. Když y zderivuju podle u, dostanu 0, tam je totiž 3v. A když zderivuju z, dostanu plus 2. Když to φ, tu plochu, zderivuju podle v, tak x bude 0, tady totiž žádné v není. Y bude 3 a z bude taky 0. Tím pádem jsem vlastně dostal vektory, které odpovídají těm parciálním derivacím. Takže to je minus 2, 0, 2 a tady to je 0, 3, 0. A o těchto vektorech vím, že leží v té ploše. Jsou to vlastně její směrové vektory, dalo by se říct. No a pokud chci ten normálový vektor, tak ten určím skrze determinant. Když ten determinant propočítám, tak ten normálový vektor bude mít souřadnice minus 6, 0, minus 6. No a já tady potřebuju velikost normálového vektoru, takže to si spočítám bokem přes Pythagorovu větu, minus 6 na druhou plus 0 plus minus 6 na druhou, což je 72, no to by měly být 6 odmocnit za 2. Tenhle ten příklad oproti podobným na parametricky zadané plochy je jednoduchý v tom, že to je rovina a tam má ten normálový vektor všude konstantní. Pokud by to bylo něco složitějšího, tak tady z těch parciálních derivací vylezou nějaké proměnné a ten normálový vektor bude trochu složitější. A pokud byste chtěli nějaký takový složitější příklad ještě si spočítat, tak na stránkách Online School, kam se prokliknete skrze teďka vyjíždějící kartu, je odkaz na příklad na plošný integrál s parametrickou plochou. Půjdeme ale dál. Když už mám velikost toho normálového vektoru, tak můžeme začít řešit ten integrál samotný. Musíme zde vyřešit tři věci. Prvně, co dát za ds, potom integrační meze a potom se trochu poprát s tou funkcí hustoty, kterou chceme integrovat. To ds už vlastně máme. My totiž víme, že ds se nahradí jako 6 odmocnin ze 2 krát du dv. Co se týče obsahu té funkce, tak co ona nám říká? Ona chce každému bodu na té naší rovině přiřadit nějaké číslo, které bude určovat jeho hustotu a to číslo se bude odvíjet od těch jeho souřadnic. Přičemž my tu plochu máme vyjádřenou parametricky. Takže za x můžu dosadit toto, za y toto a za z toto. Tím pádem budu mít zajištěno, že všechno, co tady budu integrovat, se bude nacházet na té naší rovině. Takže můžeme vesele dosazovat. X bylo 2 minus 2u, takže 2 krát 2 minus 2u plus y, přičemž y bylo 3v. No a to z minus z, co mám zde, tak za z dám 2u. No, tady ještě tu závorku můžu roznásobit. Budu tady mít 4 minus 4u. A minus 4u minus 2u, to mi dá minus 6u. No a poslední, co nám zbývá, jsou ty integrační meze. A tady je situace dost odlišná oproti tomu, co se děje u explicitně zadaných ploch, protože u nich jsme dělali průměr do roviny xy. Jo, to byla tady ta fialově šrafovaná plocha ohraničená tím černým obdelníkem. A pro tenhle ten průměr jsme stanovovali meze x a y. Protože ale ta plocha je stanovena parametricky, tak to u a v už je jakoby
v té ploše. Jo, není to jakoby v rovině XY, která je mimo tu plochu, ale to U a V, když to trochu přeženu, tak ono je jakoby v té ploše samotné. Ono to jde dobře vidět na té naší rovině, protože to U a V vychází vlastně z těch směrových vektorů a podle toho, jak to U a V omezím, tak ty směrové vektory mi vyseknou určitý úsek té naší roviny, který mě bude zajímat a přes který budu integrovat. Jednoduše řečeno, většinou v tom zadání ty meze pro U a V máte zadané. A tím pádem není co řešit, žádné promítání do roviny XY tady nehrozí. Takže oboje dvoje meze jsou od 0 do 1, to jsme si určili při vytváření té roviny, no a můžeme veselé integrovat. Když budu integrovat prvně podle U, tak 4 plus 3V, to si dám dohromady, protože to se chová jako konstanta, a když budu integrovat konstantu, tak mi tady vyjde U v mezích od 0 do 1. Minus 6U, to když integruju, tak mi vyjde U na druhou lomeno 2 v mezích od 0 do 1. No a když dosadím za U 1 a 0, tak tady mi vznikne pouze jednička a tady 1 na druhou to je furt 1. Spodní meze jsou 0, ty mi nic nezmění. No ale nějak jsem tady zapomněl těch 6 odmocnit ze 2. To by se stávat nemělo. No a teďka, když to trochu poupravím, tak tady budu mít integrál od 0 do 1 4 plus 3v minus 3. No a 4 minus 3 to mi dá plus 1. Integrujeme dále. Tak, když zintegruju jedničku podle v, dostanu v, a když integruju 3v podle v, tak dostanu 3v na druhou lomeno 2 v mezích od 0 do 1. Zase, když dosadím 0 jako spodní mez, tak tam mi vyjdou samé 0. A když dosadím jedničku, tak tady budu mít 1 plus 3 poloviny. Což je 5 polovin. A když to pronásobím s šestkou a odmocninou ze dvou, tak 6, 5 polovin odmocnina ze dvou je 15 odmocnin ze dvou. Dobrá zpráva je, že to je úplně stejný výsledek jako v tom příkladě z minulého videa. To je fajn. A tím pádem už můžeme tohle téma uzavřít a zrekapitulovat si to, jak se počítají plošné integrály, když ta plocha je zadaná parametricky. Většinou máme tu plochu zadanou tímto způsobem, že známe x, y a z v závislosti na nějakých dvou parametrech. U těch parametrů známe i jejich omezení a tím pádem známe i integrační meze. Často ty plochy, které jsou takto parametricky zadané, si třeba ani nemusíme umět představit, když tam jsou nějaké siny, kosiny a takové věci. Protože ale nijak nepromítáme, tak nemusíme tu geometrickou představu mít nějak extra zvlášť dobrou. U toho samotného plošného integrálu potřebuju tu funkci, kterou integrujeme, převést do těch parametrů U a V. Takže všechno, co je x, y, z, podle toho parametrického popsání té plochy nahradím. Poslední, co potřebuji udělat, je vyjádřit to ds, o kterém víme, že se určí jako velikost normálového vektoru krát du a dv. Normálový vektor se určí jako vektorový součin dvou vektorů, přičemž každý z těch vektorů vyjde jako parciální derivace té plochy podle jednoho toho parametru, podle jedné té proměnné u anebo v. Když ten normálový vektor určím, tak určím jeho velikost a to dosadím do vyjádření ds. Všechno ostatní už je potom obyčejná dvojná integrace, kterou už dobře umíme, a tím pádem tyhle ty plošné integrály s parametricky zadanou plochou zvládáme. Já vám děkuju za pozornost a budu se těšit v dalším videu, ve kterém se podíváme na plošné integrály, ale tentokrát už z vektorového pole. Díky za shlédnutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ plošné integrály ještě lépe procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Propočítáme tam plošné integrály prvního i druhého druhu,
na explicitně i parametricky zadaných plochách a také Gauss-Ostrogradského a Stokesovu větu. Měj se.